Strana 18. Před třetím cvičením vidím ještě jeden žlutý rámeček, který je o zapisování velkých čísel v textu. Takže tady je jedna miliarda, můžeme ji také v textu zapsat jako jedna a slovy miliarda. Dvě miliardy 100 milionů. Zapíšeme 2,1 miliardy. 4 miliardy 250 milionů jako 4,25 miliardy. Tak tohle bych chtělo trošku vyzkoušet. Takže tady vidím 1 miliardu, ne 10 milionů, ale 1 miliardu, 1 miliarda. Tady vidím 2 miliardy 100 milionů, takže 2,1, kde pak to máme, miliard. Tady Čtyři celé, a pozor, tady 25, tohle tady, takhle to má být. Dobře, tak teď se podíváme na to třetí cvičení. Přečteme si zadání, zapište desetinným číslem a slovním údajem jako miliardy. Tak Ačko, jedna celá, dvě setiny miliardy. 3,5, to je 3 miliardy 500 milionů. 3,5 miliardy. Tak a teďka vy přerušte si video a zbytek dopište sami. Za chvíli se podíváme společně na řešení. Tak a můžeme? Tak. Miliardy. Mám to dobře, pokračujeme B. 2,14 miliardy. Uji, 1,5 tisícin miliardy. 1,005, 1,5 tisícin miliardy. 3,7 setin miliardy. 0,921 tisícin miliardy, 4,2 miliardy, 0,4 desetiny miliardy nebo jenom 0,4 miliardy. Tak, máte správně? Tak já si myslím, že ano. No a můžeme se těšit na další cvičení.